Přišel mi nový kurník z čas krmení, pojďte se na něj podívat. Je úplně boží. Chtěla jsem bytelnou sedlovou střechu a černé kování. A ulehčení péče o slepičky. No a přesně tohle mi splnili. Největší výhoda, zateplený kurník s výběhem vám přijde už hotový. Nic neskládáte, nic nevymýšlíte, prostě ho dáte na místo a bydlí se. Pozor, je to fakt pan kurník, žádná sešívaná překližka. Chlapi měli co dělat, aby ho na místo dostali. Já mám verzi s vyvýšeným kurníkem a 2metrovým výběhem. Ale nebojte, slepičky budou mít kromě výběhu i VIP vstup do sadu. Tenhle kurník má 3 prostorná hnízda na snášení. Opět s čistící částí a s magnetem, takže máte volné ruce na sběr vajíček. A to je boží. Ulehčila jsem si život ještě o trošku víc a zvolila jsem elektrická dvířka na stmívání. Žádné kabely, žádné složité nastavování. Jo, a má i zabezpečené větrání. To čištění? Úplná pohodinda. Díky pístům jedním tahem otevřete celý bok, najdete kolečky pod kurník a dárečky vyhrábnete. A co mi řekl můj muž? Že se tam můžu rovnou nastěhovat. Ale možná ho fakt poslechnu, protože podívejte se na tu krásu. Příště vám ukážu, jak jsem kolem kurníku udělala obložení a novou cestičku z cihel.